kvalitou. Odkaz na jejich e-shop najdete, jako i minule, na úvodní tiskovce v popisku našeho videa. Spolek Dortem proti rakovině. V rámci spolupráce tentokrát vybíráme my všichni, Dortem proti rakovině, naši fanoušci, penízky na případ malého, Štěpánka, ano, Štěpánka, teď mi uniklo to jméno, takže pomocí QR kódu, který jste právě mohli vidět na obrazovce, můžete přispět jakoukoliv částkou, tento QR kód je pro jako internetové a taky mobilní bankovnictví, každá pomoc se počítá. No já jsem streamal, proto nevím, kamaráde, Surač. Hojném množství, ať ta pomoc má smysl. Než se pustíme k samotné tiskovce a než si pozveme první část, první Go Merch skupinu bojovníků, tak máme tady taky Martina Kociána a ten nám dneska naši tiskovku to vykopne jsem zvědavý, jaký merch mají, kamaráde. Pěveckým vystoupením. Martine, pojď za náma, pódium je tvé. Nejde zaspívat. Dámy a pánové, to nebude zase ta jistá pesnička, není. Tak my jsme ji přežili, za týden je tady zápasy a všichni prostě kecají, když je Clash je půjčem, Clash přežije a my přežijeme s nima. Takže jdem na to. Rolling like Rolling Stones. Clash is number one. Pojďte všichni. Víš, že nejhorší, že ten nalavo to bere, víš, ten a sranda, ale tento to bere seriózně, chápeš, on to bere jak doma je. Na. Prostě seriózně, a nečekej, baby, že přijdu brzo, to bych hal. Se mnou nejdou vypnout, co immorta, animal, jsou zvířata. Mochom na party jsme bozy, bozy, bye, bye. To je ačkový rapper, je fakt. Jo. Takže ještě týden. Rolling jak Rolling Stones. Hey, rolling, rolling. Nejdřív je box. Ačkový rapper a v bělých teniskách má černé ponožky. Bude party pařit ve mně, chce teď každej slav. Na, na, na. A nečekej, baby, že akože ačkový rapper Čehulandie, tam sa to berie trošku inak. Jehovada se mnou, nejdou vypnout, co immorta, animal, jsou zvířata. Pochop na party, jsme pozit, vozit, bye, bye, je podstata. Dlouho jste neměli můj hlas, no, oh, já vracím se k vám s touhletou slukou. Možná jste mysleli, že už nepřijdu mezi vás, no, no. A prečo to má vlastně na one? Zdraví vás, MC Koci to. Prečo ten blázen má jako na playback? A vracím se k vám znovu zrozený jak Ježíš. A nesmrtelnej, úplně dobrý, na všechno jsem ready. A v klubu odrinuju od pátku do další středy. Studio 54 tam. Na Spotify má 7000 poslucháčov. Jeb na to. Tomu neverím ani kokot. Jak se tam volá? Jak se volá čet? Neverím, počúvaj, nemá ani kokot. Jak se volá? Kocián? To isto nie je ten. Ukáž mi to. Do píči, jak to... Martin Kocián. Kocián. Nie je ten, on myslel toho repera, podľa mňa. ...55 listenerov má ty kokot. Ty píčo. Jak sa mal ten jeho reper? To není on? Není, no. Či není? Protože možno to není on. Dobre, tak Lunatic. 70... Počkaj, jebe ti. 77 tisíc? Či jak sa volá tento reťo? Ten druhý. Chodím tam už dlouhý roky u vstupu do klubu. Vítaj mi jako jedinu. Dopravu, šudovke. Dlužoval jsem tam 8 miliardů. Ve skutku na parketě jsem jak ryba ve vodě. Zdravím Our Place, tam jsou všichni v pohodě. Fanu Leklan, Atelier, to zvládnem za den. A když to razí venga, to utíkáme za den. Počkej, to normálně nikdo neví ani jak sa volá. Tak je hovorí, že najpopulárnější, keď nikdo neví ani jak sa volá. Lil, to isto sa nevolá Lil Ešty, kokot, jebe ti na tú hlavu. Lil Ash? Čo to je, ty kokot?
Co to za píčovinu? Proto dostavujte svoje statý karty. Znám dál každý podnik, každou dílu se mrzí koci. A všude přicházím v míru, jo. Nikdo z vás teda najdýs tak jak já. A tolik drog a kurev, to by si smok jenom přát. Extra CZ měli vždycky oči psát. Aby jejich smutný děti měli co žrát. Kuplex jste tady, kurva! Já to nevydejchal. Já to neudejchal, nemám fyzičku. Da, na, na. Takže naposled. Clash 10 bude a my v něm. Jo. Mějte se fajn. Díky bo. Přátelé, Martin Kocián. Martine, výborně. Děkujeme a teď se posuneme k samotné tiskové konferenci a prvním bojovníkem, kterého si zvu dneska na scénu, je král montáže. Ty kofe, tak ty to jsou drsný. Ty blázen. Prvou skupinu udělám, dobře, podívejme si aspoň tam ječet a teda skýdneme podívejme druhou. No a jeho soupeřem je známý český TikToker Kokaino. Kokaino. Král montáže a kokain. Ty kote. Dalším bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je Michal Frolí. To ty jede. Co to je za debilou? Jak většina z vás ví, Michal měl mít původně zápas na Clash of the Stars 9 s Bukisem, což nakonec samozřejmě nebude z určitých důvodů. Našli jsme mu náhradu, Psycho Michala. Ten tu dneska není, takže se na Psycho Michala těšíme až v pátek. V pátek na vážení, ano, je to tak. Dneska si to dáme bez Psycho Michala, bohužel, Míšo, mrzí nás, že si nemohl dorazit. Je to tak, škoda, nevadí, uvidíme se za pár dnů. Dalším bojovníkem, kterého si zvu na scénu, je syrský kazatel. Syrský kazatel. To je čo TikTok, čo to zase odkal tomto. Souboj dvou těžkých vah a završí ho příchod druhého z dvojice a tím je kulturista a svěřenec Carlose Vémoli, Rendic. Alex Pereira tričko. Pojďte, čo porazil Žralok, nie? Čo mu dal jedničku Žralok? Dalším bojovníkem je dneska první zástupce Ostravy a hodně výrazná tvář posledního biforu, Kevin Dužda. Čo ti jebe? A posledním bojovníkem, kterým uzavřeme příchody této sestavy, je velmi talentovaný mladý bojovník, milovník hry League of Legends. A není to nikdo jiný než Alex za... ...nějakého sráča. Nie. Nešiel bych som dokončila 20 000 eur. Lebo, hej, počúvaj, ty nechápeš, že... Oni si myslia, že to je ako pre nich nejaká, akože... Tie peniaze sú není až tak zaujímavé, podľa mňa, aby tam... Možno pre nich sú do píče. A tam drvá väčšina ide o to, že oni si idú totálne sociálne médiá, vieš, že chcú ako narásť a dúfajú, že narastú z toho. A to je posledná vec zase, že ma zaujíma. Si predstav, úplne najposlednejšia.
Takže ty kokoda si bys to vůbec. To by som bol to už by som bol navždy medzi nimi. Úvodní skupina závěrečné tiskové konference dnešní je už na pódium a pojďme si teda probrat a zrekapitulovat jejich přípravy a to, jakým způsobem probíhali a v jaké formě jsou a jak se těší už za pár dnů do klece. Pro někoho to je premiéra, pro někoho ne. A jedním z těch bojovníků, pro které to není premiéra, si Alexi, ty, vem si mikrofon. Tebe čeká už druhý zápas. Zkouška. Druhý zápas v kleši, tentokrát proti Kevinovi. Je to pár dnů od vašeho B4u, který byl poměrně intenzivní. Myslím si, že i vlastně Tyson a Shelby, kteří u toho stolu byli, říkali, že se o ten zápas zajímavě, takže rozhodně to. Ty vlastně těšíš na takovouhle výzvu, je to tvůj první zápas, tak co se změnilo, kazateli? Tak já vás tady zdravím tady všechny lidi i v přímém přenosu. Také na úvod, jenom jestli můžu, tak bych chtěl pozdravit a poděkovat svým sponzorům, jako je safesolution.cz, Joker, Flip King, Maxim Ponomarenko a abych tady, mám jenom dvě věci, jo. K tomu B4u jsem se chtěl omluvit veřejně za to, že jsem řekl, že jsou všichni močky, nebyli tím myslení fajtři, ale jenom vyloženě lidi, co jsou problémoví v kleši, co dělali průsery, to jsou za mě močky. Jo, neznamená to, že bych se někoho bál, jako jsou fajtři, nebo to, jenom se prostě omlouvám, jestli jsem se nějakým způsobem jsem se jich dotknul. Jo, to je jediné, co tomu můžu říct. Druhá věc je taková, že bych chtěl tady, musím sedět, nemusím k ní stoupnout. Můžu sedět, nemusím, můžu k ní stoupnout. Druhá věc je taková, že bych tady chtěl ještě říct na úvod, Proč by se chtěl postavit? Styl, lebo jim peníze zavonali, které nikdy neviděl. Že vlastně... No, vidíš? A tam ani mají v čem zajímat, chápeš to? Finančně? Tady je Reného tým vlastně ničím. A manažera. Jste vlastně zlanažili jste mýho manažera, dostali jste ho do dost nekomfortní zóny. Vůbec nechápu, kámo. Co ty vole, co ty o sobě myslíte, ty vole? Nehovoril teda, že jakože ty problémoví tam jsou jakože močálovia a on tam bude jak vlívat vodu? Vůbec nechápu, vole. Tak do piči, o sobě myslíš, ty vole? Už je poprali? Dobrý, jo, já jsem jenom politej. Dobrý? Já jsem. Tak. Tak já se asi nebudu ptát na nic konkrétního, nechám tě rovnou reagovat, Randysi, chceš na to nějak reagovat? Tak já bych tomu chtěl říct, pes, který štěká, nekouše. Já to vím. To, tak pojď, hele. Ale já tady s tebou, teď se tady, práce tady s tebou. Ty píčo jedna posraná, ty vole. Co děláš? To dělám, hele. Nech si to do klece, v sobotu. Tvůj manažer zanážil mýho manažera, dostal do nekomfortní zóny, ty vole. Do jaký nekomfortní zóny? Do jaký? Co s týma? Tak se zeptej, vole, tvýho blbečka, ty vole. Já se ho zeptám, já o tomhle já nic nevím, nevím, co sem pleteš naše manažery, je to mezi náma dvouma. Naša mýho manažera, ty koko. Mezi náma dvouma, že tvůj manažer lanaří mýho, jo. A do čeho lanaří? Do čeho, se ho zeptej, píčo, ne? Zveš, jsi blázen. No, seš. Já jsem blázen, že vy jste mrtky. Rendo, je to takové nahoru dolů, teď mi to připomíná tu první tiskovku, ale je to úplně opak toho B4u. Co říkáš na to, že dochází k takovým dost změnám nálad u tvého soupeře? Čekal jsi něco podobného po tom B4u právě? Hele, asi čekal. Já se těším, až se zavře klec za náma a tam si to prostě vyříkáme, vyřešíme si tyhle ty spory. Ale drž hubu, ty vole, buď jako chlap trošku, ty vole, postav se ne, ty vole, píčo jedna, ty vole. Postavím se ti v kleci, já si ti rozbiju držku. Tady koktáš, ty vole, bojíš se, jak má holka, ty vole. Tak jo, tak se asi bojím. Uvidíme v kleci, jestli se budu bát. Ještě jeden do mi řekni. Amo, takovýhle jako ty, jsem mrdal do prdele každý den. Ještě jednou, ty nerozuměl, ještě jednou. Takovýhle jako ty, jsem mrdal do prdele každý den. Takovýhle posraný, pochcený buzny, vole, který posílají svý manažery, vole, a lanáři, vole, moje sponzory, moje manažery. To je jim, když jsi povedal, je takové drona. A
Taková jsi mrtka, vole. A proč já? Proč? Protože bys byl normální, vole. To tady to zarazíš. Ty vole, když já o ničem nevím, říkám ti to celou dobu, ty magore. Já si myslím, že víš moc dobře. Moc dobře víš. A já jsem táž úplně nesmysly. Tady jdeme do zápasu, ne něco s manažerama, co blázní. Ty vole. Rendo, ještě nám řekni, co tvá příprava, jak probíhala a v jaké formě nastupuješ. Počkej, to mi nějak zamyslí, vážně. Zítra a do zápasu v sobotu. Ona ne, ona vlastně, myslíš tam jako, já bych to chtěl vědět, že či je to je kalkul a snaží se jako, že aby měl další zápas, že byl zajímavý pro lidi, alebo něco, ale ty kokos. Ale myslím, že za ten rok jsem se posunul zase o dost. Na škále trapnosti bojovníků už tam chybíš jenom ty. Ještě tam nejsi se mnou, by sbíral zuby ještě po zápase. Počúvaj, naposledy mi toto vieš dohovoril. Buddies v Diable a mám jeho ucho doteraz v inventári. Takže opatrne. Veš to, tak jsem měl poslední sparingy s Karlosem Lémou. Dali jsme fakt zápasový tempo, fakt tvrdý. Rozseknul mi hlavu, mám menší kat na hlavě. Ale poprvé mě pochválil a říkal, že jsem prostě připravený na zápas, což si od něho moc cením, od takového šampiona. A jsem prostě ready v sobotu trhat a trhat do hlavy. Pokud tě teda Carlos pochválil, tak to má nějakou vypovídající hodnotu, protože on na tobě nenechával nic suchou, on tě naopak držel zkrátka a nechával přesně si tak tu pochvalu asi na fakt na moment, kdy bude zasloužena. Takže přesně tak, Tome, přesně tak. Gratuluju. Kazateli, ještě nám řekni, co ty a tvá příprava, v jaké formě jsi a jak se těšíš na zápas? Že ty na večeru. Já se cítím hodně dobře, cítím se nebezpečně, jsem připravený, nebudu tady do hloubky jakoby říkat, jak jsem připravený, držím to v tajnosti. A cítím se velmi dobře, připravený. Dobře, posunu se k dalšímu bojovníkovi, k Michalu. Nikdo neuvádl. Michale, vítám tě tady. Svěčkovu. Ty jsi měl původně se utkat s Bukisem. Místo něho však nastoupil jako náhrada Psycho Michal. Je to velká výzva. Jak to srovnáváš ty dva soupeře? A ty máš svěčkovu? Otvrdi mi tvou svěčkovu a otvrdi mi tvou umáčku. Já mám normálně jak fosforovou. Ona normálně světí z té mrkvy a z řeckého. Než byl Bukis? Takže já vás tady všechny zdravím. Určitě je to daleko těžší soupeř než je Bukis, protože Michal dře skoro každý den, i když chodí do práce. A jak jsme si mohli všimnout, tak Bukis na to prostě sral a ten zápas neměl, dominoval v tom zápase. Bukis to hrál na dálku, tam urvat. Fajn, mně se líbí ten zápas, ta náhrada je adekvátní, nabralo to úplně nový vibe. Já se vždycky těším na zápasy Psycho Michala. Takže i na vás hlavně pozdravit. Okay, USA. Brácho na slovo. Tak na to pojď nějak reagovat klidně, Kokaino. Vem si slovo. Dobrý den, a vás zdravím. Takže prosím tě, montážníků. Za prvé, probuď se. Haló, probuď se. Koho chceš na středu, ty vole? Já tam přijdu v sobotu, vole, ne ve středu, v sobotu. To za prvý, za druhý, brácho. Já jsem taky trénoval makal, taky mám fízu. Hele, 130 kilo, až to rozvlním, tak uvidíš, ty vole. To bude, hele, moje baby nebude sedět v koutě, nebude sedět v koutě. Těžký. A já nepotřebuji, že ho ukážu v kleci. Já se mu budu smát, okej. U nových zápasů, ještě vám všem moc děkujeme. A mimochodem zápas Kokaina a krále montáže si ještě podrobně rozebereme. Jedni z mála neměli Before the Clash a ten už budou mít brzo, takže jim se ještě podíváme na zoubek. Těšte se na to. Počkej, tu jo, ne? Na vážení. Dneska to bude, přátelé, bez teardownů, protože je to závěrečná tisková konference. Ježíš. Kterého si zvu na scénu. Boha, tam je tento retardovaný kokot. Green. Dělat co mu nabruje, jak mě, kokot. A dalším účastníkem deathmatche není nikdo jiný než Matouš Kalupa. Jo. Třetím bojovníkem v rámci deathmatche je velice populární streamer Jan Brumfli.
No a tyto tři pány doplní další legenda českého internetu, účastník mnoha reality show, mnoha talentových soutěží. Je to Lucky Seven! Bády, z jaký slovy velovouku? Dáme dneska tanky v noci, či nie? A pětici bojovníků, kteří se utkají, každý proti každému v deadmatchi, uzavře Danny z TV Twix. 73? Tak jak to budeš v noci, můžeme dát, já jsem 70, skoro jedna, na robuně. Dobře, máme na pódiu deadmatch, pět bojovníků, všichni v kleci najednou, všichni proti všem, respektive každý sám za sebe. Na konci může být vítěz pouze jeden z této pětice vzejde jako druhý vítěz deadmatche v rámci Clash of the Stars. V tom prvním zvítězil kluk s kamením, pokud se nepletu, a tentokrát se dozvíme, kdo zvítězí v tomto rozšířeném pětičlenem deadmatchi. Otázka na úvod zní asi jasně, jestli se podaří klukům domluvit na úvod proti Dennymu, nebo ne. Možná začneme tímto tématem. Matouši, řešilo se už nějak téma aliance a případné domluvy proti Dennymu na úvod deadmatche a vyřadí Dennyho jako prvního? To je těžká otázka, protože to jsou věci, které bych asi úplně neprozrazoval, neboť vlastně ono na jednu stranu se může pouštět zápas, nemůže se pouštět, já vím, že se pouštět nesmí podle smlouvy a podle všeho, protože by to byl podvod, ale nemůžu úplně říct, že by nějakou alianci bych měl, proto je to tajné. Musí to zůstat v utajení, aby si diváci počkali až na ten osudný gala večer. Maximální magor. Počuvaj. Víš, je to tady maximální magor. Víš o tom? To, že je to tajné, to chápu. Vy jste na B4u avizovali, ale že nějakým způsobem tu alianci se budete pokoušet domluvit. Maxi, co ty? Začal jsi třeba nějaká jednání s někým o nějaké alianci? Ale nejdřív jsme se domluvili tak, že prostě premeneží na Dennyho, ale já jsem se rozhodl, že nejdřív půjdu na pana Brunclíka a pak půjdu na Matouše Kalubu, protože tento člověk je jako tak chcere, stejně jako Lucky Seven. Protože Lucky Seven je agresor, maximální agresor. Ale... Je očividný, že oba dva bojovníci jsou velmi ve formě. Maxi, ty už jsi byl dneska v anime baru? Dneska jsem byl v anime baru po měsíci a... Potřebuješ Max Greenou blerb zvuk hlasu, to bude jeba. A to, protože to je jisté jak Gregor, chápeš, že to oni nedokážu rozprávat 30 sekund normálně. Lucky osa! Tady, proč buď, volej, volej sračky, kamo, na stoličko! Na stoličku, kamo, volej sračky! Kurva, prosi, bereš mínu do tržky! Tycho buď, Maxi! Ty můj já, no... Skurvená! No já! Kurva! Ne, vole! Tak pojď! Tak pojď! Bohnice, Bohnice, Praha 6. Já říkám jasně, vole, že Danny je dneska na stoličko. Já tě těším, kurva, na ten zápas. A takhle, vole. Já už těším taky na ten zápas, protože jakož tak dostane. Já, a pořádně. A já děkuju Palo Jurik, který oni ani mě trénuje. Vem a všechno možný, protože tenhle ten člověk dostane do tržky. Jo, můj, protože já byl že jsi, jo. Bůh ví, jestli by s tím pak s Max Green neměl problém. To fakt si myslím, že má zajímat ty kokot, že někdo spraví A i hlas podle někoho, čo ti jebe. Kluci, já to na chviličku přeruším, mezi váma to vře nejvíc, celý pětice. To by naopak Honza Brunslík sedí vedle Maxe, jen se pousmívá, jako by se o to netýkalo. Honzo, tak co ty, jak jsi užil přípravu a jak se těšíš? Užívám si to každý den. Zápas. Každý den si to užívám.
díky práci, kde můžu posilovat soukromí a diváci mi tam nelezou, tak je to super. A co říkáš na Maxe a na Lakyho Sevna, protože oni se tady přestřelují, ty se do toho nenapojuješ. Ale já se obávám, že tady to je Maxe, pustit jim. Tady pojď, ty mořko je nasraná, co si dovoluješ, kurva, říká si, ty hovna, na stolička, pojď, ne, kurva. Ale přestaň nadávat, jako. Tady jako to víc je umíst. To nebylo trošku no, vidu, ale mlč. Mám dojem, že Lucky Seven teď mluvil na tebe, Denny. Aby to nebylo trošku slabý, tak si pozdravím. Teraz aký výber, kokoto, priemere, IQ, tak 70-85. Jako... Jakých pár streamerů, to je Opat, Godwin a Acheral a další lidi, který znám. Která dělá OnlyFans, takže ji sledujte, ale rozumíte, ty, Raky, Maxovi, tady, já vůbec ne, mluví. Já nevím, co to jako beleš, neží tě rozumět. Uvězím za 6 dní zápasu, frajere, vole. Denny, já zamířím s otázkou na tebe, protože to téma, jestli ta aliance proti tobě vznikne nebo ne, vypadá to, že asi ne, že se kluci nedokážou dohodnout a že tam žádná... Ten týpek s tím drinkem Kanadou, takhle si představují týpky, co si dovolují na tebe, že by ti dali facku. Velká aliance, proto tobe nevz... Jak to jde, jo? Co tak je? Co bych jiné? Tak já nevím, každý, co mi to písalo, že má rozjebe, tak vypadá ten v kanadském dričku. Ty už třeba máš nějaký plán, na koho budeš útočit jako na prvního? Nějaký plán je, ale nechci to úplně prozrazovat. Já si myslím, že ono ve finále moc to dost mění každý den, protože přechoukou Max říkal, že jo, bude nejdřív na Bruslíka, pak na Matouše a za minutu to bylo úplně jinak a teď jde zase na Lakyho, takže ono se to fakt mění ze sekundy na sekundu. A pojď, ne, pojď, pojď, frére, pojď, teďka, pojď. Ty se bojíš tě jinak, ty se bojíš. Jim to už jebe, man. Tam to vře hodně, no, mezi těma klukama. On no, je hluchý, já dám slovo ještě Matouši Kalubovi, protože ten se ke slovu zatím moc nedostal. Taky sedni si na chviličku. To pak si potřeboval. Co ty říkáš, Matouši, na tohle pošťuchování mezi Lucky Sevenem, tvým sousedem a mezi Max Greenem? Nemyslím si, že by to ještě bylo tak vyhrocený, protože kdyby to mělo být vyhrocené, tak by to muselo být poněkud takové... Nebo musel být ticho! Takhle. Musel být ticho, Matouši. Hej! Přestaň být notorik, no. Přestaň chlastát. Ty dostaneš kurva, nebo jdeš píču. Ty říkám jako minu, budeš žubu, jo? Ty jdeš žubu. A posuneme. Klínek, Maxi, klínek. No jo, odnesl preč, jak list. Klidu, sedí, sedí, klidu. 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 Už je těžím na tebe. Nevzáhně. To je těžký, víš, kolik to stojí, víc než tvůj život, ty vole. No to se vysarne, házej to. Tak takhle budeš bojovat, Maxi. Pojď, Maxi, ty. Takhle to budeš bojovat. Ne, vole. Dobře, tak pánové, já vidím, že tady asi žádná aliance nevznikne, bude to prostě divočina, tak jak... Jasný, se to očekávám, už nějaký nám. Každopádně, Lucky, přestaň, Lucky. Pánové, já vám děkuju, můžete jít do spodia a Matouši, nezapomněl jsi na něco? Vezmu slovo, jestli mi do toho nikdo nezapomněl jsi na něco? Já budu zpívat na... Zapomněl jsi na něco? Jděte dolů, díky, kteří, když můžete jít dolů. Repetl ještě, naspíval nasledující píseň. Kluci, všem vám děkujeme, můžete opustit pódium. To nejde zpívat, Kaluba. Přivedeme si další účastníky po tom, co Matouš odspívá. Ahoj. To nejde zpívat, Kaluba. Následující píseň vlastně je z roku 1997. Je z roku 1997 a hrála leta páně 2007. července ve 21.14, když jsem se rodil v Příbramské oblastní nemocnici. Tak já bych poprosil... Doužej! Dostaňme potlesk. Děkuji, potlesk. Děkuji moc. Riadný potlesk jste dostali. Děkuju vám, skvělé vystoupení. Díky, můžete dolů z pódia. Gámu, pojdeme. Dobře, my jedeme dál.
Posuneme se ke třetí dnešní formaci a prvním bojovníkem, kterého si v rámci třetí skupiny zvu na pódium, je Tyson Scott. Tyson Scott. Dneska jdeme s Matějem Fortnite. A Dua. Tysonovým soupeřem je výborný zápasník Hinek Shelby. Ten býval na Varabě, nevím, si mi to posílali. Tentokrát si na scénu zvu novinku, novou, a doufáme, že už poslední soupeřku pro Nikolu Lauberovou a její Sakura Hell. Jo? Prejít to tu prší pláž, že? Kdyby náhodou, že... A Tomáš už to zmínil, je to tak, Sakury soupeřkou bude pornoherečka Nicole Lauberová. Přetrakná žumpa, kamaráde. Tak tam nejdu. Že tak tam nejdu. Čau. Další bojovnici, kterou si teď zvu na scénu, je Pavla Kladivová. Pavla Kladivová. A soupeřka Pavly Kladivové se jmenuje Natálie Vacková. Máme už na pódiu třetí sestavu dnešní závěrečné tiskovky, tak já začnu od kraje. Tysone, vítáme tě opět před kamerami Clash of the Stars. Nedávno vyšel den, tvůj trénink s tebou i s tvým soupeřem. Jak si to užíváš a vlastně, co teď prožíváš? Protože ty se připravuješ běžně, na spoustu zápasů ses připravoval, jsi profesionální zápasník, výborný boxer, stejně jako tvůj soupeř. Ale co vlastně prožíváš v tu chvíli, kdy se připravuješ na zápas, v neúplně ortodoxní organizaci, ve které jsi asi ještě nikdy nebyl. A jak se těšíš na ty lidi, téměř 11 000 lidí bude tě v sobotu hnát dopředu. Jo, tak určitě si to užívám, ty natáčení, videa, jako tohle to jsem ještě neměl. Není to špatný, je to bomba, ty rozhovory, tohle to všechno, na atmosféru se určitě těším. Před tolika lidma jsem ještě nebyl, takže bomba, doufám, že to užiju. A na zápas jako takovej určitě taky, protože předvedeme ze Shelbym něco, co tady ještě nebylo v Clashi. Vy jste váš B4, nebo my jsme váš B4 měli před pár dny, všechny důležité věci ohledně přípravy jste probrali, přesto možná pro někoho, kdo B4 neviděl, řekni nám, jak příprava proběhla a já tam něco budu vybrat těchto. Takže ahoj lidi, já vás zdravím, ale s přípravou jsem spokojený, já jdu tam určitě jenom vyhrát. Čeká nakonec v Kleci Sakura Hell. Ještě pár dů nás bývá, snad se ta soupeřka už nebude měnit, snad už to zůstane. Říkáš na svou novou soupeřku a jak se těšíš na zápas s ní? A co o ní vlastně víš? Tak vím, že je to pornoherečka, která má se mnou problém nějaký. Jo, vlastně ona mě začala hrotit na Instagramu,
když zjistila, že mi vypadla vlastně ta první soupeřka, Tereza Hrdličková, tak tam začala psát, no slyšela jsem, že ti vypadla soupeřka, co takhle někdo z branže, do které se snažíš tak hrozně dostat? Jak se snažím dostat do branže, ve který jsem dřív než ty, za prvý. Za druhý to, že netočím dennodenně, neznamená, že tam nejsem. Hele, Google mluví za vše, mám tam porno videa. A za druhý, jako ty se snažíš dostat do Kleše, jo, podařilo se ti to, ale jenom díky mně. Takže si toho váš. A za druhý, ty vole, teď jsem ztratila notu. To obě dvě jsou pornoherečky, jako, hej. Za další hlavní bod, psala prej kurva versus pornoherečka, že já jsem prej kurva, ona pornoherečka. Halo, my jsme obě dvě kurvy, uvědom si to. Hele, roztahuješ píču před celým světem, tak seš kurva. Pro společnost seš kurva a můžeš si o tom myslet, co chceš. Můžeš si sama sobě nalhávat, že nejseš, ale seš, chápeš to? Nejsme letušky do prdele, kurva. Prostě jsme kurvy obě dvě, chápeš to? Pro lidi. Zeptej si lidi, jestli nevíš, co seš zač. Oni ti to vysvětlí. Ale ne, prostě tak říká se tomu tak, že jo? A jako říká mi kurva, proč? Jenom protože občas i šlapu, ty vole. Jako obě dvě jsme kurvy, akorát s tím rozdílem, že jednou bez kamery, jednou bez s kamerou. Na rozdíl od tebe, vole. Prosím? Že to aspoň přiznáš, ten rozdíl od ní. Jo, děkuju. Míro, díky. Dobře, necháme teda reagovat už tebe, těch názorů anebo nějakých věcí. Směrem k tobě bylo několik od Nikoli, tak jaký je tvůj názor na to, jaký je rozdíl mezi tvým a jejím povoláním třeba? Takže ahoj, já jsem Sakura Hell. A chtěla bych říct teda, jaký je rozdíl mezi mnou a Nikolou Laberovou. A já točím pouze jenom se svým přítelem, děláme hezký videa, děláme prostě sexuální erotiku. Ona, já jsem včera viděla její video, chtělo se mi blejt, protože tam... Hlavně je, že mě se nechce zvracet. Cože? Že hlavně je, že mě se nechce zvracet z toho, co dělám. Jestli tobě, tak je mi líto, že máš tak slabý. Já točím pouze se svým přítelem, ty jsi tam roztahovala prdel pro dva týpky, nebo čtyři, nebo kolik. Dokonce šest. A mě to baví, mě tím neurazíš. Hlavně double anal, milujo. Kdy my prostě děláme nějakou, my děláme umění, děláme prostě, učíme se texty. Jo, učíme umění, se prostě... a já se snad neučím text. A ty hele, tam přijdeš... roztáhnout hnáty není umění, milá zlatá. A ty jediný, co musíš dělat před scénou... Ale ty nejsi žádná herečka, je, co ty hraješ, že šukáš se svým starým, kurva. Já hraju, já šukám s frajerama, který se mi nelíbí, vole, na který bych normálně nevlezla. Ale ty šukáš se svým starým, ty nemusíš nic hrát, vole. Tak já jsem, vole, víc herečka než ty. Jestli se tady chceš tahat takovou největší porno herečka do píči. My se musíme učit scénář, třeba... A já snad ne, viď, já netočím jenom gangbangy, vole, já jsem taky točila romantiku jako ty. No. Joj, já jsem holka v nesnázích, rozbilo se mi auto, můžeš mi to spravit? No, tak asi tak. Ty jsi o zápas s Nikolou opravdu stála, už když jí padla první soupeřka, tak bylo to tak, že jsi zápas, že jsi měla zájem o ten zápas. Bylo to tak, že jsi měla zájem o zápas v Kleši obecně nebo konkrétně s Nikolou? Ne, jenom s Nikolou, já mám problém jenom s Nikolou, protože... A proč? Se, protože tě se, protože se prezentuje jako pornoherečka a já jsem taky... Necháš právě, mě... toto je porno, píčo, u toho bych si nevyhonila ani za 3 hodiny, hej, ty vole. Takže ona se prezentuje jako pornoherečka, já jsem taky pornoherečka, ale děláme úplně něco jiného. Ale neříkej, že já jsem kurva, to vadí, tečka. Mě to vadí, že se takhle prezentuje ve stejný branži jako já, ale takhle se nikdo chceš, z nás kurva, nechová. Mě, vole, takhle se chová jenom ona. Anketu na Instagram, jsem kurva nebo nejsem a uvidíme. Vyzvi někoho, kdo to MMA dělá, jestli se sedíš tak drsně, tak si můžeme dát zápas. Počkej, tento chalán, počkej, chalán, ty kokot. Táto, co tam vůbec skriekáš, to není super kauč, jako si... FC, vole. Mě to dojímá vždycky, když kurva nadává kurve, víš co, jako já to neberu, že ji toto urážím. To je oficiálně největší trůba, ty kokot, která tam asi byla, z bab minimálně. Já vím, ale do píči tak nazývejme věci pravými jmény, jsme prostě kurvy, jsme do píči. Kurva není právnička. No jo, jasný, ta nejlepší, ty drž hubu, ty jsi vole. Na mojej svýmu fotrovi, já ho vyšukám taky, vole. A dokážu, jaká jsem kurva. Kdo seš? Dobře, dáme ještě slovo. No jo, namluvíš si dál, že tvoje stará není kurva. Kdyby ti na ní záleželo, tak ji nenecháš, vole, aby se ponižovala před...
během příštího týdne. Na Bíforu si to všechno ještě vysvětlíte. Jo, máme budeme slovo ještě taky Natálii a Pavle. Natálie, co tvá příprava? Jak probíhala a jak se těšíš na zápas? Kápesní kamarád, díky za ten sub, díky. Sakura, hell, jej, x-ko. Mám tam kliknout kamaráde? Papaya Club. Ty jsi retardovaný. Pas proti Pavle, už sobotu. Probíhá skvěle, já se na zápas těším extrémně, věřím, že všichni z vás... Máš pravdu, já tam čoblízuji mikrofon, to dalo 60 lidí zvuky. Teď mě zajímá ještě, jak vzniklo takové přátelství mezi tebou a Nikolou, že se jí tak zastáváš. Hele, nikde, ale se remí, že se tady budou nadávat do děvek, přitom jsou obě děvky a jako, jestli to chtějí něčím, s někým... Tak má hlavně selský rozum, že jo? Tak ať jdou s někým, kdo to MMA opravdu dělá. Kdyby nějaká právnička mi nadávala, že jsem kurva, OK, ale kurva mi nadává mě do kurev, do píči, jsme na jedné lodi. Čítám. Pavlo, zeptám se tě možná na jinou otázku. Souhlasíš s tím, že je rozdíl v tom, co ti dělají? Vás si kupuje produkce. Děláte šlapky, vole, produkcím. Vy jste prostě šlapky před kamerou. Ale tenhle show business je trošku mimo mě, abych řekla pravdu, takže mě se na tohle radši nepejte. Knéčko, díky za tvoje dva měsíce, sorry, díkes. Pardon, ještě jedno? Knéčko. Ale já to můžu dělat za zavřenýma dveřma na hotelu a nemusí to nikdo vidět, vole. Potom už jdeš třeba i mimo, kolegu neslyšíme stejně. Kdyby něco, beru si desítku za hodinu, minimálně, bez análu. Kdyby tady byl nějaký zájemce. Nevím, jestli jsi mi odpověděla, Pavli, nebo ne. Co ty, vnímáš rozdíl mezi tím, co dělají holky? Já jsem říkala, počuvaj, že tenhle show business jde trošku... Včera je tu někdo, kdo by jakože... Ty kokot jednou mají zaplatil? Počkej, já ti hovorím, kdyby mě zaplatil, tak to prostě nedám. Ani kokot, chápeš? Nulová šance. U mě, že mě se na tohle asi neptejte, jako... Dobře, tak zeptám se tě na něco jiného. Co vaše, nebo co tvoje příprava teda? Přistám ti, tu zdochnem teraz. A jak se na zápas proti Natálii těšíš? Ve formě jsem docela veliký, protože nemusím schazovat, což je fantazie teda. Musím říct, že to je hrozně příjemný. A no, na zápas se strašně těším. Těším se i na to, co bude po zápase, protože já mám vždycky tady v tom období už takovou úplně... Jak to znáš, že jo, přestaneš trénovat, už je to taková jako pohodička. Blázen v četě. Že za 10 euro, to by som aj riť vylízal. Tony. Sebas, resto jebal. By si tu Paulu kladivovu, že? By si vyžmykala tvoju bazuku. Hrozně začnu těšit na ty tréninky, co jsou po zápase. Jakože mi začne chybět to opravdový trénování. Takže teď už jsem tadyhle v té fázi a tím, jak vlastně nejsem v dietě, nemusím to nějak hrotit, tak o to víc jako mám čas na to myslet, no. Dobře, váš zápas MMA bez rukavic, na to se velmi těšíme a jsme zvědaví, jak to vypadá. Jo, počkej, ty, když jsme tady u toho, já jsem slyšela, že prý máme zakázaný lokty, já bych je ale chtěla. Já taky. No vidíš, tak super, ruku na to vzdálenou. Tak já bych taky ráda použila lokty, kdyby to šlo. Tak dobře, tak to si ještě potvrdíme, pokud obě strany mají zájem, tak... Tak aspoň by něčeho se shodneme. Jsem zvědavý, která z vás ten loket použije. Dobře, dáme si ještě stare down mezi Nikolou. Chtěla bych poděkovat mýmu trenérovi, který má se mnou ohromnou trpělivost a který mě provádí cestou do klece. A ještě valetu do gymu, se kterým mám spolupráci a mám tam jakoby možnost trénovat gratis. Dobře, fajn. Poprosím Nikolu a Sakuru, dáme si váš první stare down a zbytek můžete dolů z podia. Toto je sraz postihu. Ano, a je to jediný stare down, který dneska uvidíme, protože to je nový ohlášený zápas, k tomu jsme ještě stare down neviděli. Děkujeme všem, můžete jít jinak. A dáme si tedy ještě jednou oznámujeme první stare down zápasu. Nicole Lauberová proti Sakuře Hell. No ještě je další, to je poslední ten čtvorica. Sakura Hell versus Nicole Lauberová, souboj, jak řekli obě dámy dvou pornohereček, v sobotu uvidíme, jak tenhle fight dopadne. Jdeme dál, to je poslední sestava bojovníků. Je to tak, předposlední sestava a tu otevře profi fighter Michal Kotalík.
Michal Kotalík. Jak tam budu, pozrieme představení, jak tam budu chodit, jak tam mají tý posledních. A soupeřem Michala je další velký těžký borec a je to Alex Cverna. Teď si na pódium zvu dalšího zástupce Ostravy a je to Fryhow. To je ten Čekýho oný moderátor, čo nevypláca oný videoeditorov a kameramanov. Je mi ten životný úspech dostat do tohto. A jeho soupeřem je jeden z původní trojice kočko kluků, Fidorkus. Co ti je? Kočko kluk. Čtyři retáčky na tričku a pohoda. Co ti je, během ten je drsný a kokot podrýza. Mě z toho normálně na piču. Tak, pokračujeme dál. Kukut. Je, počkej, bych se to prepadal pod zem, ti hovorím radši. Teď jsem se zamyslel a kukut. Dalším bojovníkem, úsměvíček do kamery a kamer... na scénu je karatista Jack ze Survivoru. Prečo ho oprskali? Jej, to jebe na tú hlavu. To prečo zrovna jeho? Lisa. Čo ti jebe? Šťáva, šťáva. Ja by, počúvaj. To je žumpa, ty kokot. Přátelé, dáme si kratičkou pauzu, budeme hned pokračovat. Počkej, nechávím, že ako sa neotočil a rovno nenajebal. Ja ti hovorím, ako ja by som babe, ako nikdy by som ako nezbil babu ani tak, ale kokot, keby tam akože idem niekam a pozvu a nejaká zdechlina tý kod hentaka ma obleje hovnom, tak jej takú jebnem na tú bradu, kamaráde, že je konečná. Že čo ti jebe? Za fuku zpátky na pódiu. Už se nám tady postupně začínají sbírat. Dáme jim ještě chvíli a... Nechutná žumpa. Ke všemu se vyjádříme a pokračujeme dál. Mně je z toho strašně.
Však ten Sverna Profík tam najebal jen tak Bejrovi. Kedy? To tam bude ještě len? Kluci, to si potom dořešíte později. Už tady máme první zápasovou dvojici v kompletním a už dokonce druhou, tak myslím si, že můžeme pokračovat dál. Alexi, začnu u tebe. Možná jenom Martina Kociana. Jo, Martine, můžeš za náma. Martina Kocian, ten je tady taky, ano. Počkáme, až se nám možná vrátí i diváci a ostatní bojovníci. Fuj, abych se to dorazal. Víceméně jsme kromě Jacka kompletní. Tak, samozřejmě, teď Martin... Martin dostane... Já můžu něco říct? Prosím. Já jsem si úplně náhodou utrhnul rukávy a udělal jsem si roušku. A ta paní vysypala ty extrementy na mýho soupeře, tak to vypadá jako, že jsme byli domluvený. Ale my jsme domluvení nebyli, to byla náhoda. To je nám jasné. Martine, pojď za náma, pojď si tady sednout. Tak vyjádříme se ještě samozřejmě v krátkosti k tomu, co se stalo. Je to tak, Nikola Lauberová opět pronesla nějakou tekutinu, smrdilo to jako nějaké exkrementy a polila tím Jacka. Tím si samozřejmě podepsala absolutní zákaz na všechny události Clashe. Nemá už s náma na doživotí nikdy nic společného. A budeme dál řešit, jaké kroky ještě vůči ní můžeme podniknout, protože tohle to prostě už není ani sranda. Ale piču. Uvidíme, jestli se Jack vrátí. Šel se samozřejmě umýt, osprchovat, šel si pro čisté oblečení. A doufáme, že čeká ještě na pódium. Uvidíme. Alexi, začnu teda u tebe. Necháme Lauberovou za náma. A to někdo hádá se, či nehádá se nikdo. A budeme se koukat dál dopředu. Vy jste taky před pár dny, nedávno, měli váš B4 hodně sledovaný, hodně intenzivní a myslím si velmi zajímavý. A i tak by si jej dal 10 euro? Neviděli. Řekni nám, jak probíhala příprava, v jaké jsi formě, se ty budeš cítit nejlépe a přesto. V jaké si formě a jak si spokojený s tím, do jakého... Sány, děkuji, volej pěkná den, sám díkes. V jaký formě? Hele, teď jsem hodně unavený a jsem teda i rozuzený z těch sraček, co se tady teď teda staly. To je strašný smrad, jako. Pojď, Michale! Nebyl potom za nějakýho šrota, že jsem nedokázal schodit, protože si pamatuju tvoje situace. 14 dní ho čeká zápas. Jmenuji, že 6. října mám na... Tohle to bude... Protože... Dali... Jo, protože prostě... Čo robia? Čo sa dohodli? To čo tam vymýšľajú tí kogr... Smiley, ďakujem veľmi pekne. Koľko trvá klikovčet? Odhad? 36. Raz. 2, 3, 4 a tak dále. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Ukoľa ten mikrofón, či tam není. Počkej, oni sú zase pred všetci? Tam zase čo si stalo, či čo?
Hej, nám čo robia? 40 SBS, kary sa kúkajú. 48. Aleš Bejer, tak samozřejmě Tomáš. Dobře, děkujeme. Streamera, který se postaví v kleci Opatovi, a je to Caesar. Dobré, to je finálné. Caesar, Opat. To jak skipuješ, Maďare, drž píče, a nebudu kvůli retardov, doma, jak tam klikujú tí dementi a oblievajú sa hovnami. Už došle tu normálne, trávim čas s nimi, už dom je zle. Robo! 12 bezacov, ďakujem, John. A jak už som řekl, Caesarovým soupeřem nebude nikdo jiný než jeden z nejsledovanějších streamerů u nás. A je to Opat 04! Nejsledovanější streamery u nás. Teď si pozveme oba aktéry našeho hlavního zápasu. Už jsem o tom mluvil, za chvilku přijde, ale ne ještě teďkon. Před ním si pozveme toho, dle mého názoru, slušnější z této dvojice, spořádanějšího starostu Řeporyjí, Pavla Novotné! Já se tu rozhlížím, ale nikde ho nevidím. Každopádně teď by měl přijít Aleš Bejr. Aleši, jseš tady? Tak Aleše Bejra, přátelé, jak je očividný, tady nemáme. Uvidíme, jestli nás svoji návštěvou ještě pohostí a jestli přijde. A odkud přijde, to jsem samozřejmě já osobně hodně zvědavej. Pojďme teda dál, přivedeme si aktérky našeho nejspíše hlavního, nebo jedné z dvojice hlavního předzápasu. A jako první přijde účastnice plná reality show a je to Angie. Oliver, ďakujem za tvojich premiér, za ktorý sa chceme hrať potom. Ja teraz čakám, kým Maťo do Gambly, neviem, či už Gambly už Maťo čeče, či ne Gambly. Do Gambly Maťo, ideme Dua vo Fortnite, neviem, dokedy to budeme hrať, potom dáme Migambu a potom sa uvidí čelej. Keď do Gambly, tak pojdeme hrať Fortnite. A soupeřkou NG je známa česká tiktokerka, taktéž účastnice plná reality show a výborná bojovnice Hanka Krutohanka Kelnárová. Viem, že ja si pamätám z výmeny tu naľavo. Aleše Bejra tu teda zatím nemáme, doufejme, že se ještě vrátí, že přijde, protože to děláme hlavně pro vás. Vy se na ně těšíte, já se na ně netěším, vy jo, pro vás to děláme, vy jste ty důležitý, tak doufáme, že ho ještě dneska uvidíme tady. Gany, díkeš. Že přijde, nevím, co se stalo, nevím, kde je, ale viděl jsem ho tady asi před hodinou, zmizel. Vypařil se jako pára nad hrncem, co se dá dělat. Takže pojďme se věnovat našim aktuálním zápasům, ano, já poprosím Táňu, aby nám sem dala pás. Michale, jestli tě můžu pomoct, poprosíš Táně? Pomůžeš Táně s pásem? Ano, je to první, historicky první šampionský pás pro dámy. Co povedal Jardis? Co to bylo? Co povedal ten retard? Já jsem mu nerozuměl. Já iba se vás, aha, čau. Protože ještě jsme nikdy neudělovali pásy pro ženské bojovnice. A tou první z nich bude jedna z dvojice Hanka.
a Angie. Takže rovnou začnu u vás, holky, když už jsme tu nakousli tu vaši bitvu. Jak se těšíte, s jakým pocitem vstupujete do toho zápasu, protože o vás, o obou dvou, vychází furt plno článků, každý den. Hani, ty jsi prožila krušný období, takže začnu u tebe. Ovlivnilo to třeba nějak tvoji přípravu a jak se cítíš? Tak zdravím všechny. Hele, určitě to ovlivnilo nějak přípravu, ale musím říct, že jsem byla ještě více v gymu a makala jsem a myslím si, že to bude demolice a už se na to extrémně těším a ten pas chci domů. Už si tam tak hezky utírám prach na poličce a dám si ho tam. Je to třeba zápas, který považuješ za svůj doposud nejtěžší, co jsi kdy v Clashi měla? Viděli jsme to sternu, hlavně. Nejtěžší asi ne, myslím, že nejtěžší byl zatím s Míšou, samozřejmě nepodceňuju, ale je to nejdůležitější, protože ten titul je fajn mít. Angie, co naopak ty? Ty se s Toším nechala někde v rozhovoru slyšet, že to nejspíš bude tvůj úplně poslední zápas v bojových sportech v Clashi. Platí to? Hele, platí to, já jsem chtěla jenom dodržet slib, který jsem vlastně jako Hance dala. Domluvili jsme se na tom dlouho. Myslím si, že by to přišlo fér to dodržet a tím bych to jako zakončila. Vlády, děkuji velmi pěkně, díky, kamarádi. Tak i kdyby tě třeba přišla do budoucna vyzvat nějaká další zápasnice o obhajobu, už by si neobhajovala pás? Uvidíme. Evil C, necháme to budoucnosti. Dobře, a co ty, Angie, co tréninky, s kým trénuješ, kdo tě připravuje a jak se těšíš na zápas? Tak já trénuji s klukama v Ústí, trénuje mě Robin Kvarda, je to první trenér, který si se mnou fakt dává záležet a já mu za to strašně moc děkuju, že mi věří, že mě podporuje a dává mi vlastně jako maxima té důvěry, který mi ještě nikdo nedal. Dobře, holky, vám prozatím děkujeme, ještě se k vám nejspíš vrátíme. Posunu se k další úplné dvojici, kterou tu máme. Pavla si nechám zatím nakonec. Opate Caesare, co vy dva, jak se těšíte na zápas? Oba dva vlastně do toho zápasu, troufnu si říct, vstupujete úplně s jinýma myšlenkama a s jiným nastavením. Zatímco ty, Caesare, ses to dozvěděl v podstatě pár dnů dozadu, že budeš jako náhrada za Novbyho, tak Opate, ty už se připravuješ nějakou dobu. Smlouvu jsme podepsali už v červnu, takže jak dlouho se připravuješ, jak intenzivně se připravuješ a kde trénuješ a jak tě to baví? Tak já se připravuji intenzivně, tvrdě, víceméně každý den, až teda teďka tenhle týden, když jsme natáčeli trailer pro Clash, to bylo dlouhý a musel jsem bohužel skipnout dva dny. A no, trénuju tvrdě, ničí mě to, ale jak se tvrdí, že jo, tak lehce na cvičišti, těžce na cvičišti, lehce na bojišti. A samozřejmě proti Caesarovi se velmi těším, myslím, že uděláme kvalitní zápas. Zasáhlo tě to, že jsme ti takhle narychlo, nebo dejme tomu docela na poslední chvíli, asi necelý dva týdny změnili soupoře, že ses připravoval na jednoho typologického borce a nyní se připravuješ na typologicky úplně jinýho soupeře. Tak samozřejmě to zasáhlo, protože jsme už měli nějaký plán na to, jak proti Novbymu budeme postupovat v zápase a teď se to samozřejmě muselo změnit a myslím si jako upřímně, že Caesar bude pro mě o dost těžší soupeř než Novby. Jediná vlastně výhoda tak je, že nebude o tolik těžší. Dobře, zeptám se Caesara. Caesare, co ty? Pro tebe je to novinka, ty se připravuješ, nebo udržoval ses nějak tu dobu, co jsi u nás neměl zápas od Clash 5? Tak, dobrý večer, no je to pro mě novinka v tom, že ta příprava byla jako 3 dny. A ty 3 dny jsem jako něco odmakal, pár tréninků tam bylo, dal jsem do toho všechno a dělám všechno pro to, abych udělal zdarem dobrý zápas, hlavně pro diváky. Opat zápas ještě neměl, zatímco ty už si u nás měl 2 zápasy a je to vlastně otázka hlavně na tebe, Opate. Viděl jsi Caesarovi předešlý zápasy na Clashi 3 s Norbertem Mike Richem a potom také s Honzi Michálkem. Má to 1-1, jednu výhru, jednu prohru? Tak já jsem samozřejmě koukal na ty zápasy, protože myslím, že oba dva jsou free na YouTube. Marku, děkuji. A samozřejmě se to s trenérama zkoumali, jeho strategii, jak začíná zápasy. A no, jako Caesar si myslím, že určitě je kvalitnější soupeř než Novby. Ale zase mi to dalo, že jo, motivaci makat ještě víc, když teda 2 týdny. Kdyby se nebudu asi hádat ani níče, že ty to? Caesare, ty jsi měl zápas s Honzi Michálkem posledně, kde jsi, krátky, když to řeknu, povědět. Ne úplně hezky vyznějíc pro tebe, jasně tě Honza přejel, vyhrál asi v první minutě prvního kola nebo ve druhé minutě. Ta bradavka, stopni to, please. Takže jako, jak by si třeba porovnal Honziho Michálka a Opata? Myslíš si, že Opat bude také takto kvalitní soupeř? Tak Honzi byl obrovský kus, to jsem si jako vzal docela jako velký sousto. Rok jsem měl. No tak 45 kilo. A potom s Alešem Frýzem Kněžínkem.
A že tu Aleš není a nemáš třeba nějaký inside info, zdravíme Čeklauda, proč tu není, co se stalo? Zaprvé mě Aleš Bejr opravdu uprdele, tady můžu... Počkej, tu sabi samé do piče. Angmar, 9 mesiacov, Rísab, díkes, chvost, 9 mesiacov, chalani, velké díky za vaše sabi, díkes. Může vyprávět, kdo chce, co chce z těch lidí, mě je uprdele, Aleš Bejr. Samozřejmě mám inside info. Předeští den v Řeporí před radnicí v 11 noci řval ožralý chlap, že mě dá pěstí a já jsem na něj vyběhl a on před mnou utek. Já jsem přijel jakoby s klukama z k***y, bude velmi zajímavý. Fight Week začíná zítra, náš YouTube bude nabitý věcmi různými. To už nemusíme kvát těchto bláznů ostatních. Dobře, potom jak je na to Maťo? Koľko už točíče? Jak ho nájdem do pične? Ten YouTube, kamaráde. Ten YouTube, kamoško, to je hrozné.